Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte. Spory kolem pamětní desky na památku odsunutých Němců. Město vymáhá dlužné nájemné. Zastupitelstvo města Vyškova rozhodlo o dotacích a grantech neziskovým organizacím. Knihovna Karla Dvořáčka dětem. A na závěr literární soutěž Vyškovský cedník. Nedávno se Rada města Vyškova zabývala usnesením zastupitelstva z roku 2001 o instalování pamětní desky odsunutým Němcům po druhé světové válce z tzv. Německých ostrůvků, což byly některé obce v okolí Vyškova jako třeba Kučerov, Lisovice, Zvonovice, Rostěnice, Hlubočany, Terešov, Komořany a Čechyně. Nyní by se tímto tématem mělo vyškovské zastupitelstvo zabývat znovu, jelikož o zrušení tohoto usnesení požádal Český svaz bojovníků za svobodu. Těm se nelíbí a považují to za ostudné, že Čechům vystěhovaným za války město vzpomínku nevěnovalo. Ta debata, která se vedla nejenom uvnitř koalice, ale i napříč politickým spektrem a nebyla konstantní, že se vyvíjela a vlastně ten závěr, který vedl k tomu, že jsme tento materiál z jednání zastupitelstva stáhli, byl takový, že dostal za úkol starosta svolat pracovní komisi, která by měla připravit nějaké znění usnesení, které by mělo šanci být přijmuto, protože to nenaplněné usnesení z roku 2001 je tady stále. Osobně necítím žádnou zášť ani nenávist vůči jak těm bývalým obyvatelům a toho německého ostrovku, znamená těch obcí. Text té desky není v žádném případě pro nikoho urážlivý. Ta deska má být na památku nebo na počest těch, kteří zde po staletí žili v poklidném sousedství. A myslím, že na tom je velký kus pravdy. Naopak, ta iniciativa z druhé strany, která zpochybňuje tento text, se zaměřuje příliš na úzké období předválečné a válečné. A já osobně jsem proto, abychom zbytečně prostě tu situaci nedramatizovali. ODS jako taková na svém posledním zasedání místní rady přijala usnesení, že máme postupovat tak, jak nadále, což znamená nerušit umístění této desky. Vím, že zaznívaly různé věci, že bylo nešťastné usnesení a podobně. Můj názor je na to takový, že ta deska vyjadřuje vzpomínku na ty občany německého původu, kteří žili v pokojném soužití na území těch kýžených obcí. Takže v tím základní problém nevidím a nevidím v tom žádnou oslavu fašismu, jak je nám vkládáno do úst, protože my nespomínáme na ty, kteří podlehli tady této vlně. To usnesení, když si ho přečtete, tak je v podstatě takové polovičaté. Ono se samozřejmě něco říká, ale neříká kde. To usnesení samo o sobě je opravdu nešťastné a to si myslím, že se tady zhodneme všichni, včetně kolegů z koalice. Já když jsem se zeptal našich radních a našich zastupitelů, kteří v té době byli ve funkcích, tak mi bylo odpovězeno, že místo určeno bylo, že bylo určeno do průchodu do radniční věže a bohužel tato cedulka nevznikla. Když se na úřadě zeptám, proč nevznikla, proč nebyla umístěna, tak na to odpověď nedostávám. Rada města Vyškova rozhodla o vytvoření komise, která by měla na základě posudků nezávislých historiků celou záležitost posoudit a dát tak vedení města odborné stanovisko. Nebudeme z toho v podstatě dělat další politikum a hledat nějaké příčiny. Já si myslím, že my bychom to měli v podstatě hlavně vyřešit. Myslím si, že je to takové vyjádření toho smířlivého aktu ve směru pro budoucnost a na to bychom se měli opravdu jakoby soustředit. Přestože město Vyškov většinu svého bytového fondu prodalo do osobního vlastnictví, tak eviduje mnoho dluhů na nájemném, které i díky poplatkům z prodlení narostly do závratných výšin. V současnosti se město rozhodlo tyto pohledávky vymoci. Předtím ale dává dlužníkům šanci se s těmito dluhy vypořádat, a to v podobě výrazné slevy právě na poplatcích z prodlení. Má to však svou podmínku. Finanční odbor dostal za úkol zpracovat celkovou analýzu pohledávek města Vyškova. V tuto chvíli ta předběžná čísla jsou, že město Vyškov vlastní pohledávky ve výši cca 25 milionů. Z toho zhruba 9 milionů jsou, co se týká bydlení. Byl schválen materiál, který hovoří, že těm, kdo do tuším konce září uhradí vlastně jistinu, tak bude prominuto 90% z té pohledávky. Je to, myslím si, vstřícný krok, je to sociálně citlivý krok, ale na druhou stranu všichni občané si musí uvědomit, že město Vyškov se k tomu musí nějakým způsobem postavit a tyto pohledávky řešit. To ovšem neznamená, že město nějak změnilo nebo změkčilo politiku v oblasti vymáhání pohledávek. Naopak, ty podmínky se výrazně zpřísnily.
zmocňují. Každý případ se snažíme řešit individuálně. Já osobně si pozývám ty dlužníky k sobě a společně s právničkou s nimi jednáme, hledáme řešení a snažíme se dohodnout na tom, jakým způsobem bude ten dluh uhrazen. V žádném případě tady nechceme dělat nějaké politicky a sociálně necitlivé zásahy. Nicméně ty pohledávky jsou poměrně vysoké a my je řešit musíme. Obrazně řečeno, nechci tady z toho dělat Chomutov ani si hrát na Řápkovou, ale prostě řešit to nějakým způsobem budeme muset a takhle jsme se v podstatě i zhodli, byť je to jenom vlastně začátek té debaty i v rámci koalice. Zastupitelé města Vyškova počátkem roku schválili návrh rozdělení grantů a dotací pro neziskové organizace působící na území města. Suma, která půjde do neziskového sektoru, je již známá z rozpočtu města Vyškova, což je 7 620 000 pro letošní rok. Došlo k přerozdělení těchto dotací, což znamená k finálnímu produktu, který klub a která kulturní organizace a tak dále dostane, jaké výše finančních prostředků. A zmiňoval jsem to z toho důvodu, že se podařilo vytvořit z těchto finančních prostředků finanční rezervu na opravu kuželny v hodnotě 400 000 korun a zbytek, který by měl zůstat nějaký předpokládaný po soutěži, aby se používal na udělování mimořádných dotací a grantů v průběhu roku 2012. Dále byla na zastupitelstvu města Vyškova schválena mimořádná dotace sokolské župě doktora Bukovského ke 150. výročí a reprezentaci našich sokolů v Praze ve výši 60 000 korun. A další grant, který byl schválen, tak to bylo 500 000 korun na pořádání mistrovství atletiky žen a mužů České republiky, které se uskuteční 15. až 17. června v našem sportovním areálu. Je to nejvyšší a vrcholová akce České republiky. Hlavním, kdo připravuje tuto akci, je AHA, atletický klub Vyškov, a já bych za něj i za jejich zástupce chtěl všechny občany na tuto významnou a největší akci v atletice pozvat. Šest akcí v průběhu 6 měsíců, které přivedou společně do knihovny děti, rodiče a prarodiče. Tak vypadá projekt s názvem Knihovna pro všechny generace, který připravila knihovna Karla Dvořáčka. Evropský parlament a Evropská rada vyhlásili rok 2012 Evropským rokem aktivního stárnutí a mezigenerační solidarity. Naše knihovna se k těmto aktivitám chce připojit jedním podnikem. Není to jenom jedna jediná akce, ale je to vlastně souhrn několika akcí. Kdybychom chtěli do knihovny přivést celé rodiny nebo 3 generační týmy. Jednotlivé akce projektu budou zaměřeny na čtenářskou gramotnost, pohyb, hudbu, výtvarné vyjádření, mozkový jogging a zejména na komunikaci a spolupráci 3 generací. Zapojit se do nich mohou jak čtenáři, tak i neregistrovaní uživatelé knihovny. Jedná se například o návštěvu workshopu muzikoterapie s panem doktorem Krohe nebo umění žonglování s paní magistrou Dagmar Trávníkovou. Oba dva působí jako vysokoškolští pedagogové na Masarykově univerzitě v Brně. Co se týče toho žonglování, není to jenom o tom, že někdo umí vyhazovat 5 míčků do vzduchu, ale jsou tam i prstová cvičení, kdy vlastně nic nevyhazujeme, ale přece jenom těmi prstovými cvičeními procvičujeme pravou a levou mozkovou hemisféru a hlavně jejich součinnost. Podmínkou účasti je vytvoření 3 až 5členných 3 generačních týmů. Tomu nejmladšímu by mělo být zhruba tak 5-6 let, aby mohl absolvovat všechny ty aktivity, a vyšší věku seniorů nestanovujeme, protože známe mladé 80-tníky a staré 30-tníky. Může se přitom jednat nejen o rodinné, ale i sousedské nebo spřátelené týmy. Naše informace z veřejnosti jsou toho druhu, že lidé 3 generací těžko spolu nacházejí společnou řeč a společný čas k trávení. A my bychom právě tady tuto společnou aktivitu chtěli podpořit a doufáme, že těch aspoň 8 týmů se dohromady dá a že tato akce bude ku prospěchu toho týmového nebo rodinného nebo mezigeneračního spolužití. Celý projekt odstartuje v dubnu letošního roku. Mělo by to být 6 akcí, jednou měsíčně od dubna do listopadu letošního roku. Samozřejmě prázdniny vynecháváme, takže máme tam nejenom to žonglování a tu muzikoterapii, ale máme tam i hodinu arteterapie, hodinu mozkového joggingu. Jsou to vždy odpolední akce od 4 do 6 hodin. O finanční podporu požádala knihovna Komunitní nadace 3 brány Vyškov, Klub přátel knihovny Karla Dvořáčka a Ministerstvo kultury České republiky.
Nám vyjde grant, o který jsme si zažádali na Ministerstvo kultury. Pak máme naplánovaný i výlet na zámek Loučeň. Je to za Prahou. A proč zrovna zámek Loučeň? V zámeckém parku je zde umístěno 10 přírodních bludišť. To znamená, opět to má něco společného s Moskovy joggingem. My nejsme závislí zcela na tomto grantu, všechny ostatní aktivity už máme jak personálně, tak finančně zajištěné díky třem branám a klubu přátel. Výsledky grantu se veřejnost dozví na konci března. Komunitní nadace Tři brány ve spolupráci s knihovnou Karla Dvořáčka se snaží motivovat děti a mládež ke čtení, psaní a rozvíjení si slovní zásoby. K tomu již několik ročníků slouží soutěž nazvaná Vyškovský cedník. Vyškovský cedník je literární soutěž, kterou už pátým rokem vyhlásila komunitní nadace Tři brány ve spolupráci s knihovnou Karla Dvořáčka a v podstatě každým rokem je vyhlášeno nějaké motto, to znamená téma té soutěže, na které žáci vlastně druhého stupně základních škol a středoškoláci píší práce literární, odevzdávají je, probíhá potom nějaké hodnocení, potom ti, kteří postoupí do užšího kola, se vyhodnotí. Jakým způsobem vlastně porota Vyškovského cedníku volí kritéria pro hodnocení těch mladých literátů? No tak zaprvé díváme se, jakým způsobem se jim podařilo stvárnit to téma, které si vybrali po stránce jazykové. Hodnotíme samozřejmě originalitu, to, do jaké míry je ten text, řekněme, umělecký, zda se jim podaří do toho textu dostat i takové různé umělecké prostředky. Motem letošního ročníku byl cizinec. Snad i tato skutečnost motivovala žáky a studenty k zajímavým literárním počinům. Můžeme konstatovat, a to je velmi potěšující, že se neustále drží, jako řekla bych, počet těch, kteří mají vůbec zájem psát, že nám to nějak neklesá. Vždycky tak kolem 50 je účastníků. Úroveň v letošním roce, to musím se pochlubit tedy za ně, za ty účastníky, že byla velmi dobrá. V příštím roce bude Vyškovský cedník jistě pokračovat a vy se to dozvíte jak z naší televize, tak z ostatních vyškovských médií. Více informací o letošním ročníku se dozvíte na webu knihovny Karla Dvořáčka. Městské kulturní středisko pro vás připravilo tyto akce. Přes přísný zákaz dotýká se sněhu. Nenechte si ujít brilantní komedii Antonína Procházky v podání krásenských ochotníků. Představení začíná 24. března od 19 hodin v sále besedního domu. Milovníci tance jsou srdečně zváni 31. března od 9 do 19 hodin do posádkového domu armády na 19. ročník taneční soutěže Vyškov 2020. Celodenní soutěžní klání pořádá taneční škola H+L ve spolupráci s Městským kulturním střediskem Vyškov a s Českým svazem tanečního sportu. Městské kulturní středisko Vyškov a občanské sdružení Thalia Vyškov pořádají 12. ročník dětské divadelní přehlídky Trdlinky 2012, tenkrát na západě. Dovolujeme si vás pozvat 30. a 31. března 2012 do besedního domu. Přehlídka se koná za podpory města Vyškov a gymnázia Vyškov ve spolupráci se základními a mateřskými školami z našeho okresu. Více informací na www.ostalia.cz. Knihovna Karla Dvořáčka pro vás připravila tradiční velikonoční výstavu, která bude probíhat od 26. do 30. března v sále knihovny. Další přednáška z cyklu Cestování z Livingstone je pro vás připravena 29. března od 18 hodin v sále Hanáckého statku. Tentokrát se s Pavlem Bémem a Rudolfem Švaříčkem vydáme do nejvyšších hor Chile a Argentiny. Nastávající maminky pozor, zveme vás na cvičení těhotných s registrovanou porodní asistentkou Kateřinou Petrovou. Toto cvičení je určeno všem budoucím maminkám od 15. týdne těhotenství s fyziologickým průběhem. Těhotenské cvičení je zaměřeno na protažení a posílení svalů celého těla s ohledem na těhotenství. Pro účast na kurzu je nutné potvrzení lékaře gynekologa o tom, že těhotná žena může cvičení absolvovat. Cvičení těhotných se koná každé úterý v 16.45 v mateřském centru Radost na Tršově ulici 29. Společnost Najat vám nabízí široký sortiment stavebních materiálů a nářadí pro jejich zpracování. Koupit u nás můžete hrubé základní stavebniny, cihly, cementy, instalační materiál, lepidla, tmely, lišty, obklady a dlažby, nářadí a železářské zboží. Dále nabízíme barvy fasádní a interiérové, včetně míchání na přání zákazníka.
Naja, kvalitně pro vaši stavbu a levně pro vás.